Já vás vítám u nového videa a dneska si sestavíme robotický mop. A já už to nebudu obkecávat a rovnou se do toho vrhneme. Krok první. Vytiskněte všechny 3D tisknutelné součástky a rozložte si je na stůl. Budeme potřebovat na tady tento první krok budeme potřebovat tělo robota, sloupek na držení mopu a samotný držák mopu. Toto spojíme pomocí M4 šroubku, postačí 15 mm velikost s 4 mm matičkou. 3D součástky spojíme tak, že spojíme sloupek mopu s hlavním tělem robota pomocí dvou 4M šroubků a dvou matiček. Jakmile máme sloupek držáků mopu, tak se můžeme posunout dál a můžeme přimontovat držák mopu ke sloupku držáku mopu. Zase pomocí dvou 4M šroubků. Na druhý krok budeme potřebovat všechno, co tady vidíte. Budeme potřebovat nějaké pájecí potřeby, cín, nástroje a teďka se samotných součástek budeme potřebovat dva motory, ultrazvukový senzor, hámůstek, modul nabíječky baterií, senzor plamene, AIRI záření, Arduino, nějakou prototypovou desku. Ideálně můžete to propojit i drátem, ale je to nehezké a nedoporučuji to nováčkům. Booster napětí a nějaké připojovací konektory. Tak jo, můžeme začít. Jako první dáme dráty na motory. Následně kabely zamotáme do sebe pomocí akuvrtačky nebo akušroubováku, je to jedno. Dále pokračujeme napájením drátku na AIRI senzor. Napájíme k senzorům všechny drátky a začneme výrobu základní desky, kde umístíme Arduino. Následně napájíme Arduino do desky a napájíme k němu kontakty ke všem pinům, které potřebujeme obsluhovat na to, aby jsme mohli číst senzory. Napájíme hámůstek. Přidáme Arduino a změříme kontinuitu drátů. Následně připájíme další senzory, jako třeba infračervený senzor, ultrasonický senzor a tak dále. Následně zapálíme baterii. Vyzkoušíme, jestli vše funguje. A funguje. Když jsme úspěšně dokončili první část, můžeme se s radostí pustit do druhé.
Vytiskněme všechny 3D tisknutelné součástky předního interfejsu a zapájíme si je na tlačítka a LCD display. Jinak, kdybyste se ptali, všechno bylo tisknuto na 3D tiskárně ND3. A tady máme hmatníky pro naše tlačítka. Kontakty drátků zaizolujte. Takový malý tip. Můžete to udělat lepidlem stavné pistole. A jsme zase zpátky u motorů. Motory nalepíme pomocí tavného lepidla stavné pistole a slepíme s česí robota. Izolujeme všechny kontakty modulů, aby nedošlo ke zkratu, a položíme do spodu robota baterii. A dáme do útrop robota jeho vnitřnosti. Zašroubujeme přední panel robota a můžeme se pustit do posledního kroku, a to udělání nabíjecí stanice. Vytiskneme si všechny součástky nabíjecí stanice. Pro nabíjecí stanici použijeme jednu infračervenou ledku. Infračervenou diodu zastrčíme do otvoru, připájíme ji k USB kabelu a z něho ještě napájíme dva drátky, které napájíme na pružiny nebo přimontujeme nějak vodivě, a na robota napájíme kontaktní plošky. A když jsme všechno tohleto udělali, tak jsme hotovi! A tohle jsou výsledky. Pokud se vám video líbilo, dejte like nebo odběr, a nebo napište nějaký hezký komentář. Zase se uvidíme u nějakého dalšího videa a přeji vám šťastné prožití všech vánočních svátků a šťastný nový rok. Tak ahoj v novém roce!